Ty vole, ten je krásný. Chlapka posral, teda. Fakt? No, tak si to užij, ale až na chlapka zase, jo? No, Ty, ten je hustý. jo, ne. Nazdar. No. Já si pamatuju fakt malinkýho, tyjo. A hele, jak vyroste ještě hodně asi. Ne. 60 maximálně. 1,60 m? Tak to bude ještě já mohutný, že jo? Mohutný ještě. No, já vím, protože ty Ty jo, ale ten je teda. vlastně nějakým rozumným směrem, prosím tě. On tím jazykem vlastně zjišťuje terén, co? Ty vole, ale on je na omak nádherný, tyjo. Příjemný právě, že všichni vždycky slízký. Kde ty jo? I myslela, že jsou takový, no, právě hladoučky. Tyjo, je nádherný. Hele, ale já se bojím, že nezneš, tak nebuď takový. Jo, jak je to? Magdička byla klidnější teda. Magdička se vždycky omotala a zůstala tak. Ten je fantastický.